Hezký dobrý večer. Hezký dobrý večer ještě. Ano, děkuju. Děkuju moc krát. Musel jsem si to tady trošičku srovnat. Bylo by to nemilý, kdybych přišel a skočil třeba rovnou na vás do první řady hnedka přes kabel, že jo? Byl by to trapas přeci jenom. Hezké odpoledne. Vítejte v Adalbertinu. Děkuju moc krát, že jste to tady zaplnili do posledního místečka. Je to skvělý. Je to skvělý, úžasný. Jestli můžete a chce se vám, tak si prosím ještě jednou zatleskejte. Děkujem. Dámy a pánové, dovolte mi přivítat oblíbeného básníka, nakladatele, baviče. Přichází Ivo Šmoldas a imitátor Petr Jablonský. Dobré odpoledne, já tady a vítám. Hezké odpoledne. Děkujem, to bylo hezký. No, děkujeme. Já mám nejradši tady tenhle potlesk, protože ten je na ksicht a vlastně je to takový bezpracný příjem, jo. Člověk ještě nic neudělal a už se plácá. To je milé, takže blbý, když na konci nic nepřijde, že jo? No tak, ale bylo na začátku, že jo, tak všichni mohou být spokojeni. Ano. Tady pan Jablonský imituje tak dokonale, že on při té buzkové i tak vypadá, jo, a já nevím, jak to dělá, jo, že opravdu se tak mění a já místy teda, až mě běhám raz po zádech, jako když dojde třeba na Zemana a tak. No tak já vám děkuji, pane doktore. Samozřejmě já vám to vysvětlím. Když dojde například na mne, tak se pan Jablonský, imitátor mé osoby, snaží co nejvíce vycítit do mne. Což je proces, který je celkem jednoduchý, protože když se například podívám na tady ten stůl, tak vás jistě, pane moderátore, napadne, co mi zde chybí a co mi zde uráží. Alespoň předpokládám, že toto není slivovice. Mno ale budíš, budu si myslet a domnívat se, že se staráte o mé zdraví, protože i lékaři mi nedoporučují pít alkoholické nápoje. Oni vždycky říkají, pane Zemane, když budete mít chuť dát si nějakého panáčka, dejte si místo toho panáčka raději jablko. No a já jim říkám, to je hezky, ale kde já mám každý den sebrat 60 jablek? Takže já se snažím vždycky opravdu tak to trošku vcítit a jako malinko přemýšlet jako oni. Ano. Daří se vám to velmi dobře, velmi dobře. Děkuju moc. Vidíte, že to funguje. Ano, děkuju. Jakože... Tak. To jste hodný, že jste mi tak hezky naplácali. To je super, to je můj oblíbenec, Luděk, toho dělá. Vždycky, když je nějaký trapas, jo, nebo něco, a říká, co to je, přátelé? A ono každý ten, já udělám plác, a je to zažehnaný. No. Tak se na mě obraťte, kdyby vám to nešlo, nebo na mě mrkněte a já udělám plác. Já jsem Luďka Sobotu jako svého hosta měl v této talk show a vzpomínal vás a říkal Petře, že tak jako ho teďka dělá ten Jablonský, takže to už jako si ani nepamatuje, jako, že ani neví, jak to má dělat, že už prostě na to úplně zapomněl, na tohohle starého Luďka. Tak pravda je, že kolují takové historky, jak prostě samozřejmě tak jak si ta figura toho Luďka Soboty, jak ho známe, tak jako časem přece jenom těmi léty asi nějak jako to možná pozapomněl. No a když točili nějaký ty s režisérem Adamcem nějaký ty Silvestry a takhle, tak Luďku, udělej Sobotu.
tohle to není sobota, jako známe. Vašku Faltu si, ukaž mu to, jak je sobota. Jo. Já jsem ještě tenkrát nebyl jakoby, jako v branži, ale, ale jako na druhou stranu, jo, je to taková škatulka. Každý máme asi trošku takovou tu škatulku, tak ten Luděk vlastně si zahrál první vážnou roli až v pokročilém věku, že ještě oni musel docela, on by oni nebojoval, ale pan Prušinovský ho hrozně chtěl do okresního přeboru a na Nově z toho byli úplně vytěšený, že tady tenhle ten, co dělá hehe, by mohl hrát toho předsedu a tak ho šel prosit, jestli by se teda nešel na tu Novu ukázat na kamerovky, že to on jako ví, že to nemá zapotřebí, ale že by ho tam hrozně chtěl. No a najednou to jako, no to jedině sobota musí hrát, jako to říkali na Nově, takže a potom teprve, jo, přišly ty vážné role. Takže samozřejmě my známe toho Luďka jako, jak se říkám, z toho Jáchyma, že jo, jako STS, Chvojkovice, Brod. No ale přátelé, pořád jsem absolventem divadelní fakulty, jo, čili takzvaně dámu. Takže jsem herec, takže já hraju a dokážu i vážné role, ale bydou vám, že se dneska budete hlavně smát. Mám jít ještě něco vtipného? Jestli chcete nějaký, já vždycky, když někam jdu, tak si aby byl vtipnej, takže bych třeba něco, no třeba, přátelé, to jsem zapomněl zmínit, protože já jsem teď měl narozeniny. Nedávno, nevím, jestli to vědí, teda ono na tom není nic zvláštního, jo, já je mám každý rok, ale tentokrát byli ke všemu ještě kulatý. A když jsme tady, jak si s panem doktorem tady narazili na ten věk, jak si, a tak dá se říct, že lékařský je dokázáno, že narozeniny jsou velice jaksi dobré pro zdraví, přátelé. Protože je dokázáno, že jaksi čím více máte narozenin, no tak tím díl jste naživu. Tak buďte rádi. No. Pardon, to mě jenom připomnělo takovou čerstvou ještě vzpomínku, protože až zajde, tak už si na ně nespomenu nikdy, ale měl jsem to potěšení, že mě pan Šíp pozval do Všechno party, která se měla vysílat k 70. televize a byli tam jako výborní parťáci, taky byla tam Jiřina Bohdalová a Marek Eben. A když jsme tak seděli jaksi v tom semaforu tam v zákulisí a čekali, až to začne, tak mě opravdu Marek Eben velice rozesmál, protože to jsem od něho nečekal, neboť on jaksi v hovoru s paní Bohdalovou jí říkal, že má být ráda, že už je jí přes 90, protože v tom věku umírá strašně málo lidí. Nechám je dosmát na chviličku. Já se chci zeptat, Ivo, jo? Protože je před námi léto. Vy už jste dědeček a tohle já se ptám vždycky rád, je před námi léto. Vnoučátka přijedou asi na chalupu. Plánujete nějaký výlet? Bohužel asi ano, ale ne, jako my to máme takový zvláštní s těmi vnoučaty, protože jak si náš, my máme dvě děti, jo? My jsme byli slušná rodina. A takže máme dceru a synka a dcera teda je starší, synek je mladší o 2 roky, jenže prostě synek nějak se začal rozplozovat velice záhy a jako první, jo. A jelikož začal brzy, tak už tedy se dostal k velmi vysokým číslům a s tím potomstvem a už dodal ty vnuky 4, jo. Tomu nejstaršímu teď bylo 17 a tomu nejmladšímu rok, jo. Hrozný je, to máme jenom kluky, jo. Dcera jako dlouho teda nedodávala žádné potomstvo a moje žena z toho byla nervózní, protože jako u ní to vůbec jako nechápu, protože ona celý život učila na základní škole, jako by těch zpratků tam neměla dost, jo. Tak jako
prostě pořád čekala, až tedy se taky dcera k něčemu bude mít, a tak mě se svěřila s tou obavou, že tedy jako je už nervózní z toho, že dcera pořád nic, a řekla mi, ať s ní promluvím. Jo, já se říkám, doprčit si já s ní mám mluvit, to snad jako ty to nějak zvládneš, ne? A žena pravila, ona na tebe víc dá, jo? Takže to mě teda vyděsilo úplně, ale co mi zbývalo, tak jsem prostě takhle, jak si vyhmátl jakousi vhodnou příležitost, a tak jsem řekl dceři, že jako čas kvapí, že jo, a ty biologické hodiny tikají, a jestli to něco říká, no tak ona teda nereagovala nijak, leč posléze tedy taky vydala plod. Jo, ale ona s tím dlouho váhala právě kvůli tomu, že ona viděla ty bratrovi děti, jo, tak se do toho nějak nehnala, ale potom přece jenom ty biologické hodiny zabrali. Tak my teď máme těch vnuků 5, jo, jsou to samý kluci. Já mám takovou obavu, jestli jako se synek nebude snažit ještě o tu holčičku, jo. Takže to by mohlo dopadnout opravdu strašlivě, ale zase bychom třeba mohli žít z těch přídavků, jo, takhle to by nebylo špatný, ale no, pravda je, že oni tak občas přijedou na chalupu, no. Jo? Ta chalupa sice není nějak rozlehlá, ale přece jenom je dostatečně velká na to, abych se já měl kam schovat, jo, když přijedou, já jako jsem velice rád, jako když takhle přijíždějí, a ještě radši jsem, když odjíždějí, jo, takže já tam mám dvojí radost, no. Nečekal jsem takový soucit v tomhletom sále. Je vidět, že je tu spoustu babiček a dědečků, kteří to mají podobně, nebo rodičů. No jo, oni ty vnuci mají tu výhodu, že jo, že si tam můžete půjčit a tak jako si tam odžít taková ty stará traumata, prostě se potěšit, a jakmile spratek začne být nesnesitelný, tak ho vrátíte, že jo. A to bohužel jako s vlastními dětmi většinou dělat nelze, protože jako není tam jaksi to referenční místo, že jo, kam by to šlo odložit. No. Petře, vy nemáte žádné vlastní děti, že ne? Ne, ani vlastní, ani nevlastní. No. Ani neplánujete zatím nic takového? No ne, já to nechávám osudu, jak se říká. Jo. Jak jsme mluvili o tom věku, ano, vím, mám již na to skoro věk, že? Ale tak spolehám, jako rozumíte, až si budu jistý, že jako že to správně, že to je taky jako ta osoba, jako ze kterou třeba byste případně teda jako něco počal, že takže je to ta pravá. Ale to se chováte v celkem jako rozumně, jo? Až moc rozumně. A v podstatě jako takový ty starci, kteří prostě si vyrábějí vlastní vnuky, že jo? Protože děti se k tomu nemají, jo, že jsou prostě líny hnout hrbem, a oni takový ty pozdní děti mají velkou výhodu, jo, protože člověk má jistotu, že se nedožije jejich puberty, jo. No, ano, ano, to je dobrý. No, vidíte, jako jsem populární tady. Krása, no. Takže bohužel, já jsem taky mohl být prezident, a tady pan Jablonský by to měl bez práce, a bohužel, já jsem se samozřejmě modlil k jezulátku a jsem ani nevěděl, co to je, jako. Tak řekli, že je to nějaké dítě, a keď se budeme k tomu modlit, tak vyhrajeme, ale bohužel, ale děláme samozřejmě pro lidi, aby jim zase bylo líp, a různé opatření.
Například já vždycky nosím do parlamenta tady v levé kapse u srdce přímo. U srdce, je to pravda, prosím vás, je to pravda. Tak, tady nosím taky seznam opatření, takovou složku opatření, které musíme my udělat, aby se lidé měli dobře. A tady v pravé kapse mám seznam těch lidí, takže... Ale já bych se možná měl k tomu vyjádřit jako premiér České republiky, aby jsme byli vyváženi. Vážení přátelé, já bych tady chtěl vyslat jasné signály, že i vy, mladý chlapec, na ty důchody samozřejmě bude a budete mít důchod, pochopitelně. Ničeho se nebojte, ale musíme se všichni o to podělit. Musíte nám důvěřovat, podívejte se, my vám to slibujeme. A já když něco slíbím, tak to platí. Ano. Že já jsem slušný člověk, proto mě zvolili. A podívejte se, kolik jsme měli odborníků. No, já když se na vás podívám, jak jsme se tady sešli, už to, že jsme se pozivně sešli, přátelé, já to vidím jako velký úspěch naší vlády. A to bylo, prosím vás, různých odborníků říkali, že zmrzneme a já nevím co. Není to pravda. My samozřejmě chápeme, že ta zima byla těžká pro mnoha občanů, byla složitá. Také jste určitě čekali, respektive vy, kteří jste nemuseli prodat televizor, že uvidíte v televizi mrazíka. Místo toho ale přišel do mnoha domácností osobně. Ale na příští zimu už máme naplánováno. Markéta Pekarová Adamová napsala hezké náměty. Teď napsala druhý díl známého českého filmu, je to komedie, 4 svetry stačí, drahoušku. A ze zábavných pořadů, když jsme tady vlastně pana Poláka, tak ten dělal i ten pořad, tak máme upgrade, pan Polák to bude režírovat. Je to o té topné energetické krizi, možná přijde i kotelník. No. Defux. Tak aby jsme to měli vyvážit. Aby jsme to, no samozřejmě. Když... To je na toho těch důchodů, tak jsem si říkal, že se, by se k tomu měl vyjádřit, že premiér. Ano. No jo, mimochodem já tady musím poznamenat něco no, tak víceméně optimistického, protože už etymologie slova důchod naznačuje, že je to cosi, co pravidelně dochází a tudíž i jednou dojde. Jo? Takže všechno v pořádku. Petře, není tady moc chládek? Je to v pohodě ta teplota? Jste říkal, kolik je to akorát, no. A jako pro mě je to, jako, že pro pana Šmolda se už je to prej moc, říkal. No trošku se peču, ale za to jsem dosáhl osvícení. Jako já jsem jako jižní typ, no. Takže my jsme dneska zrovna o tom měli debatu, že jak je pod 20, tak to je pro mě skoro mráz, jako jo, ale zase docela dobře snáším ty vysoké teploty. Ovšem, tady v Čechách si jich příliš moc neužiju, takže dneska jsem výjimečně ve výhodě možná tady, no. No jo, tak... A nechci se nějak chlubit, to ne. No, tak já jsem umíral vždycky, když jaksi byly ty vysoké teploty a kvůli tomu taky jsem přestal jezdit za hranice, protože tam jako ty vysoké teploty hrozily častěji a byly pravděpodobnější, jo, tak jsem zůstal tady a jako nevyplatilo se mi to, jo, to jsem poznal už v roce 2015, že to si jistě pamatujete. Já jsem zjistil, že když já nejezdím za těmi vedry, tak oni tenkrát přišli za mnou. No a tehdy jsem si uvědomil, že taky jako nejen za vedry nejezdím, ale taky, že nejezdím za těmi exotickými národy. Že jo.
a ty taky přišli. Ten král. No, a... Takže tak já jsem jako to držel v tajnosti tady to, že to bylo kvůli mě, protože všichni si mysleli, že za to může Merklová, jo, a já, tak já jsem to na ně rád nechal, ten krát. A tak vy byste na chalupu, nemáte na chalupě nějakýho tam skovanýho, ne? Že by vám tam pomáhal se sázením nějak? Ne, my jako tam dopřáváme azyl jenom kočkám. No. Ale těch je tam hodně, že jo? Těch je hodně, teď k nám chodí takový kulhavej kocour a já nevím, jestli on jako nekulhá, jak by řekl politik, účelově, jo? Aby budil útrpnost, protože když se nikdo nedívá, tak chodí normálně. Ale funguje mu to, takže jako je u nás na stravu a potom máme ještě 3 kočky, a které jsou víceméně naše, teda jako právně vzato naše nejsou, jo? Že my jsme měli svoje kočky, ale ty bohužel jako odešly do nebytí, neboť jejich čas je poněkud kratší, dokonce i než můj, a což je s podivem. No a žena rozhodla, že jako novou sadu koček už si pořizovat nebudeme. Že jo. Jenže stalo se, že sousedovi z Márinka jako obvykle prostě náhle z ničeho nic tak jako zbytněla. Jo, a potom jednoho dne v květnu přišla opět šlank a my jsme pochopili, že ten její vnitřní obsah někde je. A opravdu jako netrvalo dlouho a přivedla nám ty kočičky ukázat, že jo. Já mám reflex, takže jak jsem viděl koťátka, že jo, tak jsem hned vybalil ty misky a servíroval a Márinka tak jako pozorovala, že jo, pokyvovala hlavou, no a potom se tak na mě zadívala, jo, a já jsem pochopil, že jde vlastně o úřední úkon, jo, že se jedná o předání do péče. A tak... No a Márinka teda odešla, nám je tam nechala, tak my se o ně staráme, ale pořád jako dodržujeme ten právní stav, jakože jsou to sousedovic kočky, jo, a my teda je tak vyživujeme a staráme se o ně, ale když my tam nejsme na chalupě, že žena rozhodla, že do Prahy už s námi jezdit nebudou, jo, tak je tam musím nechávat na té chalupě, no a to vždycky platí, že jsou to vlastně sousedovic kočky, tak sousedka je krmí. Ale musí je chodit krmit k nám, protože k ní už nechodí samozřejmě. No a to žrádlo obstarávám taky já, takže v podstatě je to takový zvláštní stav, ale my tak kočky máme i nemáme, jo, což takže vlastně teď mě napadá, to jsou takové Schrödingerovy kočky. No. Ne, to je... A tež mám firmy, a i nemám firmy. A... No, vy jste byl v útulku, nebyl jste v útulku před volbama? Jakýho pejska? Teď malinko jsem v útulku, no. No, protože nikdo mě nechce. No, ale ty firmy krmíte vy. No, já nevím proč, jako... Jste vedl nějakou velkou firmu, nebo co, nevím. Takže to bylo účelové vyprávění, no. No, no vy... Vy ty firmy, co nejsou vaše, taky, ano, mám, nemám, taky nemám. Krmíte, no ale nemám, taky nemám. Ne ze svýho, že jo, no. Ne, oni krmí mě. Samozřejmě já jim právě obstarávám těm firmám to žrádlo. To. Teď teda ne právě, no, takže jako, ale nevadí, tak zase se vrátím a bude to lepší a
Zkrátka je to pravda. Je to pravda. Přísám na zdraví svých dětí. Pokračujte. Přísám na zdraví svých dětí je věta, kterou mu snad nikdo nemůže věřit, jako, ale je úžasná naprosto. Pane doktore, vám chci jako vyznat obdiv, chci vám říct, že jste skvělý, protože bavit 300 lidí 10-minutovým vyprávěním o kočkách, to umíte jenom vy. To bylo jenom 10 minut, ale... To bylo 10 minut, protože vás mám rád. A to má ještě další historky, jo? Další. Jak vyměšovali v autě a podobně, to může tak... Jo, to je taky... Historka o vyměšování koček trvala taky asi 20 minut. No, aby jsme to stihli do konce pořadu. Ne, ale to má tak uběhne, že to vypráví pan doktor tak záživně. A jenom Petře, si řekněte v rychlosti, vy máte nějakýho mazlíčka? Já mám psa, já jsem měl dva pejsky, jeden už teda není, protože jak jste naznačili, no, pejskové mají ten život přece jenom trošku kratší, že jo? No, dokonce kratší než kočky. A dokonce, ano. Takže teď mám teda jedno jezevčíka, ano. No, to hned, jak jste to začal říkat, tak mi do toho, jako už jsem viděl Zdeňka Srstku, toho vy umíte taky. Tak samozřejmě jsem ho dělal. Nechcete ho. Sympatický chlapeček. Pěkně se usmívá. Je klidem. Ale možná časem přejdu jako... Na lidi. Trošku se z něho stal úchylák, teda ze Zdeňka nabízí lidi teďka místo psů. Jo. Nebo vypadám jako pes, to byla až taková urážka. Neurážej se! No, pane doktore, půlka publika samozřejmě se tomuhle možná nesměje, protože ta je věkově tak s váma, vy jste žádnou angličtinu ještě neměli, že? To bylo jako, co tehdy bylo? Ruština asi jenom z cizích jazyků? To ne, na základní škole se opravdu učila ruština, teda všichni kromě mě se učili rusky. Já jsem to jaksi eliminoval hned v zárodku, že já mám dojem, že ruština byla nějak od čtvrtý třídy. Je to tak? Pamatuje někdo? Myslím, že od pátý. Od pátý, jo. Já už si nepamatuju nic, ale... My jsme jaksi se na to i těšili, že budeme mít cizí jazyk tenkrát a vešla jako ruštinářka a to byla babizna, která bydlela jaksi v baráku naproti, jako tak naší ulici, takže já jsem ji znal v celku důvěrně, protože my jsme ji viděli do okna a ona byla taková, teda tam jako nebylo moc na co se koukat, ale ona byla taková jako nižšího vzrůstu, jo, a taková podsaditější a chodila do té školy výhradně v kostýmku, jo. A ten kostýmek, jako já jsem už tehdy, jak si měl podezření, že je přešit z uniformy, jo. A podle toho, jak se chovala, tak jsem jim podezíral, že její původní povolání bylo bachařka v lágru. Jo? A ta takhle vplula a řekla nám, že tedy nás bude učit krásnému ruskému jazyku a já jsem se opravdu na to těšil, jako ty ostatní, jenže se ukázalo, že papa je labilní trošku, jo? A já jsem o tom neměl tušení, protože já jsem byl takové upřímné dítě docela. Seděl jsem vzadu v té třídě, tenkrát ta ruština se učila jako v nedělené třídě, jo? To znamená, že jsme se nenaučili nic, že jo? Ale seděli jsme tam a jednoho dne prostě začala ruština, bachařka vtrhla jako před tabuli, a začala tam předvádět cosi, co já jsem vyhodnotil jako komický výstup, jo. A říkal jsem tak, jako ona nás chce pobavit, jako té vodní milí. Jo, a bylo mi divný, že spolužáci jako nereagujou nějak a bylo mi líto, že jo, protože jsem s těmi komedianty měl soucit už tenkrát, že jo. Já si jsem tušil, jak skončím na starý kolena. No a tak jsem říkal, no tak to je nespravedlivý, že jo, proč je to, co tam provádí, je opravdu zábavný a nikdo se nesměje, že jo, to je takový podraz, tak jsem se začal nahlas smát, jo, a na to baba reagovala tím, že prostě
Velmi dlouhými a rychlými kroky se přesunula ke mně a vrazila mi facku, jo? Neboť to, co já jsem pokládal za veselý komediální výstup, byl hysterický záchvat, jo? A ona tenkrát, jak mi dala tu facku, tak ve mně zarazila veškerou tedy ochotu se učit ten její přiblblej jazyk, že jo, tak jsem říkal, tak ty takhle, já na tu ruštinu prdím a dodržel jsem to, jo, opravdu já dodnes neumím číst jako azbuku a tak. No a vcelku mi jako přálo štěstí, protože jak si nějaké ty další roky jsem jakž tak překlepal a potom přišel rok 68, tak to už jsem měl jako jaksi ideové důvody, že jo, ignorovat ten jazyk a tak mi to prošlo na té základní škole, ale pak jsem se dostal na gymnázium a tam jsem zjistil, že prostě tam po mně tu ruštinu chtějí, jo. Bůh ví proč, a to mě vyděsilo, protože já opravdu jako dodnes nic, jo, z té ruštiny. No a měli jsme tedy profesorku, která jako zcela vážně to tam učila, jo. Chtěla po mně, abych tam něco četl, zřeha číst tohle, co to je. No ale vcelku se mi dařilo tak se schovávat v těch jejich hodinách, že jako na mě většinou nepřišlo, ale potom jako hold nastal okamžik, kdy tedy ona začala mít tušení, že já nemám tušení. Jo, a já jsem si říkal, tak to je špatný, mě prostě z toho gymplu vyhoděj, protože jako propadnu z ruštiny. To je trapné a tak, ač tedy jsem ateista, tak jsem vyslal střelnou modlitbičku jako tamhle na výsosti a s tím, že teda nechci nic navrhovat, ale že by mě potěšilo, kdyby se dalo nějak zařídit, jo, a že teda by to s tou ruštinou mohlo dopadnout dobře. No a vypadalo to, že tedy má modlitba byla vyslyšena, protože ruštinářka, ačkoliv jako v mých očích to byla stará bába, jo, i určitě bylo přes 30. Já jsem si říkal, no to je jako divný, ona jako možná umře, že jo, už a no ale stalo se něco jiného, protože co čer nechtěl, najednou jako ta osoba otěhotněla, jo, a já jsem si říkal, bože můj, jako to opravdu vyšlo, protože jak jsem se tak na ní koukal, říkal, to nemohl nikdo jiný než Duch Svatý, jo, a ten má praxi a no a co čert nechtěl, ona jak měla už ten vysoký věk, tak to její těhotenství bylo rizikové, tak ona ulehla, jo. A přišla náhrada za ruštinářku a já jsem byl v napětí, jako kdo přijde, a přišel profesor Peterka. Profesor Peterka, jak se ukázalo, byl vyučený holič, který si v 50. letech udělal rychlo kurz na středoškolského profesora ruského jazyka a tělesné výchovy, protože kromě toho holení taky jako hrál fotbal, jo. A ten vešel do té třídy, já jsem byl tak v napětí, co to je za ptáka, jo. A když prostě vyzval kolegyni slovy i dítě k tabuli, tak mi bylo jasný, že mám vyhráno. Jak jste na tom, Petře, zazněli tady ty prezidenti, co třeba komunističtí nějací pohlaváři prezidenti? Já vím, že Husáka, ne? Rabil jsem Gustava Husáka také v čest jako soudrosi a soudrohabia Československé socialistické republiky. Už je to dávno. Čest práce. Faninga asi. Jo, jako zachytil jsem ho. Já jsem ale začínal vlastně v době, kdy již vlastně byl Václav Havel.
Pamatuju si tu dobu jako kluk, že všichni prostě ty obrázky Havel na hrad a tak. Jak si ten Václav Havel byl jedním z těch prvních, jak si nejen prezidentů, ale i hlasů, které jsem dělal. No a samozřejmě, že já jsem vždycky byl ten filozof, že? A trošku mě mrzí, že pravda a láska do dneška nezvítězila nad lží a nenávistí. No a co se týče té naší politiky, tak snad ještě více jak si zhrubla, že než byla dřív, a to mě opravdu velice mrzí. Takže já jsem byl brán vždycky za toho intelektuála. Dá se říci, že měl jsem ovšem také některé jako sportovní, jsem vykonával různé sportovní aktivity, že například jsem hrál šachy, že hra v šachy, že to je sport. Tak jsem řekl něco veselého, aby je to zábavný pořad. Ale stejně jsem ve finále zjistil, že jak si šachy nebo nešachy, jak si na to víkendové hraní je stejně nejlepší dáma, že? No. No a s tou, ano. No a když se, zkrátka, potom jsem se po druhé dobře oženil s Dášou, že? No. Mimochodem krásně pískala taky, že? Na toho Sládka tady byl, no, si pamatuju dobře. No a pravda a láska zvítězila alespoň u nás doma, no. No, fantastický, děkujeme. No, mami, ty jste zapomněl na mě, jak si to představujete, já to nechápu. Dobrý večer, jako já doufám, že mohu konečně tady pro dnes pár slov. Tak vidím, že ano, máme plný sál, přišli jste na mne všichni. Ano, vidím, že jste i slušně oblečení, moc vám to sluší. A takové občany já mám rád. Občany inteligentní, občany upravené, občany krásné, něco jako já. Já mám velice rád krásu a proto mám i celou kancelář posetou zrcadly. To ne, ale já bych jenom skutečně, pokud třeba tady je mladší generace, mě neznáte natolik, já bych se nechtěl nějak vytahovat, ale právě i dnes jsme přijeli tady s panem Švoldasem, který je také celkem vzdělaný. Nevím, já jsem profesor, ale... A jeli jsme takhle mezi poli a pan Šmolda řídil, samozřejmě dělal mi řidičem. Já řídil, mu to neexistuje. Tak jsme jeli a najednou jedeme kolem takového pole a na tom poli se páslo opravdu početné stádo ovcí. A pan Šmolda mě chtěl naštvat, říká, tak pane prezidente, že ty ovce nespočítáte. Já jsem se jenom tak podíval, říkám 164. No, byl jako obyčejně v šoku, nechápal, jak jsem to spočítal. Já říkám, no to je úplně jednoduché. Spočítám nohy a dělím 4. Ano, na to se dá navázat. Možná bych se vrátil, pane doktore, u vás ještě zpátky do té školy, protože vy jste nebyl velký fanoušek tělocviku, že jo? Pamatuju si to dobře? Si pamatujete velmi dobře, no. Já jako do dneška, jo, tomu... Nesportujete vůbec? Ne, to... Ale cyklistiku jsem slyšel někde, že tu jako zkousnete. Jo, no, to bylo takové období, protože mě jako ty tělocvičné aktivity prostě přijdou tak jako
zcela upřímně řečeno, jako člověka nedůstojné, jo, protože já se tedy na rozdíl od pana Jablonského nerad potím, jo, takže i to... Já se málo potím právě. Aha, takže to bude tím, no. No a při tom sportu jako se všichni potí. Já, to je pravda. No, já to všem přeju, jako když se někdo rád potí, tak prosím, jo, to já jsem z toho pochopit, ale co pochopit nedokážu, jsou ty lidi, který jaksi se vášnivě dívají na ty, co se potí. Jo, a to jako mě je věru nedostupné. No takže já jsem i ve škole měl potíže, teda já potíže neměl, oni měli potíže se mnou, protože já jsem odmítal jako dělat ty potupné pohyby a tak jsem se neúčastnil a dostával jsem 4 z tělesné výchovy, protože tenkrát jako byly nějaké regule, že mi nesměli dát 5, jo, což do dneska jako beru korně, protože to bych dotáhl dokonalosti samozřejmě, no. A potom jako, když jsem dosáhl, řekl bych, presenilního věku, tak mi jednoho dne žena v létě u vetešníka v Týně nad Vltavou zakoupila jako vánoční dárek kolo, jo, horské kolo, a bylo pěkný, jo, zachovalý a opravdu jako do dneška ho mám, jo, a tak jsem si říkal, tak když jsem dostal tenhle dárek, tak ho snad musím využít, jo, zvláště když mi to žena pořídila za mý peníze. A tak to kolo prostě se octlo na té chalupě a já jsem si ho prohlédl trošku a tak jsem ho srovnával s kolem, které jsem měl v dětství. Jo, já jsem v dětství měl kolo po dědečkovi, vážilo asi 3 tuny, byla to jako taková poctivá kovářská práce a mělo to chromovaná řídítka a trošku jako zdobné blatníky taky, byla to nádhera. Já jsem byl poučen, jak se na tom jezdí, že když člověk chce dopředu, tak prostě šlápne do těch pedálů, couvat, že to neumí, ale když chci zastavit, tak šlápnu do těch pedálů jako na opačnou stranu. Jo, a to jsem věděl, to kolo mělo i ruční brzdu přední, ale o té mi řekli, že ji nemám používat, neboť kdybych ji zmáčkl, tak bych padl na čuňu, mi řekl. A to jsem jako nechtěl, tak jsem ji nepoužíval nikdy. Vlastně já jsem na tom kole moc nejezdil, protože ono jaksi bylo ustájeno ve sklepě a já když jsem pojal myšlenku, že si zajezdím, tak jsem to kolo napřed musel z toho sklepa vytáhnout. No a když jsem ho jaksi vystrkal po těch schodech ven, tak jsem zjistil, že jsem vlastně tím spotřeboval veškerou energii, která mi byla jaksi přidělena na ten den. Tak když kolo bylo venku, tak já jsem usedl a jako zase se snažil té energie nabít, hlavně proto, že stejnou námahu vyžadovalo to kolo zase do toho sklepa spustit. Jo? Já jsem chtěl zůstat ještě u těch žen. Ženy jsou asi těžší, ne, na naučení? No, určitě, no, určitě. Tak Halina byla vůbec těžká, že jo? Tej dvojí smysl, jo? Ne, ale... Ale samozřejmě, takže ženy jsou složitější a taky samozřejmě jich mám mnohem méně v repertoáru, než to je jasný. Protože tak je to, oni mají úplně, jak se jinak, ženy mají úplně jinak položený hlas. Tam jako s tím se musí pracovat, musím se tam nějak kvejít. No, to tak řek. Ano, ale je vlastně žena, herečka, Chantal Poulin, která mi přijde. Chantal je úžasný, vzme úžasný takový hlas. On nemá úžasný hlas, protože má bas. Ano, ona mluví jako chlap vlastně. No tak to jste neměl říkat. Já jsem byl ráda, že vy mě pozvali. Já jsem chtěl vás pozvat na pravá francouzská žabíjačka.
Teď posunu vlastní kan. Ale tak Šampel třeba to, já jsem ještě v době, kdy nebyly YouTube a internety a co, že jo, tak já měl diktafonek a přišel jsem do divadla na Závradlí, jsem poprosit paní Šantal, jestli by mě, že jsem jako imitátor a že se jí chce naučit. A ona, no dobře, není problém. Chceš jako Šantal civil nebo Šantal na divadlo? Tak já říkám, no tak obojí. No, nebyl to žádný rozdíl teda. A bylo to pěkný a rád na to vzpomínám, na to setkání, no. No, já jsem tak jako poslouchal, Petře, ty vaše hlasy a musím říct, že Šantal třeba tu už tolik lidí jako nechtějí, ale je to škoda, protože to je nádherný hlas. A nebo třeba já miluju Josefa Váňu absolutně, jako ve vašem podání. Koho? Pana Váňu. Váňu jsem nedělal nikdy. Nikdy? Ne, to, že by nějaký kolega. No tak tohle vystříhneme, nechte to. Špatně jste si tu nastudoval, pane redaktore. Váňu jste nikdy nedělal. Ne. Ježíš, tak já nevím, kdo to dělal. Kdo to Faltus by... to dělal možná. Ne, on dělal to koně. Tak já nevím, koho jiného, kým to zachránit, Karel Gott. No tak já to zachráním vždycky. Vážení přátelé, dobrý večer. Vzhledem k tomu, že jsem byl pozván, předpokládám, že se jedná o jakési finále dnešního večera, protože já jsem vždycky přicházel v těchto momentech a já bych si na to s dovolením vstal, protože chci pozdravit fanoušky. Dobrý večer a na závěr se sluší, abych vám alespoň něco zaspíval, ale máme tady samé muže. Nechtěla byste některá z vás mi udělat darinku? Co? Co, slečno, paní, co? Nechtěli byste? Nejde, že bychom zpívali Zvonky štěstím? Protože, rozumíte, nemám darinku, ale když nebudu mít darinku, nechcete vy udělat darinku, nechcete? Ne, to by byl dáreček, no. V tom případě mi nezbyde nic jiného. Nechcete teda si zaspívat, ne? Ne? Mistr může být sám sobě darinkou. Nechcete? Ne? Dobře, v tom případě myslím, že se bude více hodit vzhledem k té teplotě tady, k těm klimatickým podmínkám. Kde to ty to vidíš? Teda ta je dole vlastně. Ještě. A já jsem nahoře. Ale vzhledem k těm klimatickým podmínkám bychom si mohli zaspívat můj vlastně první semaforský hit Očima sněhem zaváte. Pojďme na to. Očima sněhem zaváte, o v duši má chladný stín, a rampouchem srdce prokláte, co z toho mám, že žiju sám, neodpovím. Děkuji. Děkuji. Pánové, děkuju moc, že jste si udělali čas, ať si ty dovolené užijete, ať už v Čechách nebo v zahraničí. Děkuji za pozvání. Děkuji vám. Petr Jablonský, Ivo Šlohas. Ivo Šmoldas, Petr Jablonský. Děkujeme. Děkujeme moc krát. Byli jste úžasné publikum.
Petr Jablonský, Ivo Šmoldas, fantastické publikum tady v Hradci Králové. Děkujeme moc krát. A Vítek Martinec taktéž. No. Děkujeme za pozvání, nashledanou. Já myslím, že je to tím, že jsme si navzájem jaksi popřáli ty třicítky. No. A tady dneska možná 40, že jo? No. Co? Pěkný, ale dovčele. No jo. Paráda, už to začíná být del. Šat nestojí, no. Tak jo, tak příjemné léto, vážení. A díky. Ještě poslední věc, kdyby někdo chtěl fotku nebo podpis, bylo to i na plakátu, tak budeme asi v předsálí čekat, tam bude možná líp než tady. Souhlasíte? Děkujeme, mějte se krásně a smějte se, nashledanou.